silný. Pravda zvítězí! Tím příjmením. No a tady je dnešní dotaz. Dobrý den, ráda bych věděla, co znamená naše příjmení Koběrský. Dej si pozor, seklá kozo, dej si pozor na ježka, nežli si tě ježek, kdy tě na bodlinkách potěžká. Nechystej si na něj rohy, do polohy bojovné, do ježka se trefíš k stěžka, on tebe však napodne. Vezmi roha, kozo roha, kozo roha rohatá, jinak věru už k večeru budeš sama záplata. Vezmi roha, jinak ježek pod linkami kutě kutě povíkne. Je domov tvých oblíbených hvězd. Rozivých rozměrů. Počet lidí bez domova dramaticky narůstá. 150 people become homeless every day in Los Angeles County. Across the United States and many other countries as well, but je to problém po celých Spojených státech i v mnoha jiných zemích. Útok z filmových hlubin na rádiu Wave. Začíná filmově kritický magazín Čelisti, Trio Žaludes, Aleš, Vítek, Tonda, nazdar hlavy. Krásný dobrý večer. Nazdar ty dubáku, máme 11:30 dopoledne, přetáčíme ohavnost, tak jak to nenávidíme. Nedá se nic dělat, budeme to muset zvládnout.
Johnny. Sníh si brousí jazyky. Čelisti. Čelisti. Útok z filmových hlubin na rádiu Wave. Tam dá, nazdar hlavy. Ohavnost, tak jak ty valem v hlavě. Hey, prej je to jako výbor. Vyrále žaludy, tak je to vítěza. Od na 80. let od Adély Komrzí. Lidé, kteří jsme jako Roztomilá z těch let, což není až tak dneska, často dezinterpretujeme. Tondo, co je vlastně jeden ten film, který